Kdo z vás četl mou knihu Bohatý táta, chudý táta? Zvedněte ruku. Díky. Kdo nečetl, nebojte se, já o tom dneska budu trochu mluvit. Ale než začnu, chci vám poděkovat, že jste mě pozvali. Jste největší obecenstvo, pro který jsem kdy mluvil, takže se mi trochu klepou kolena. A chci poděkovat Jägerově rodině, že mě pozvali a že můžu být s tak úžasnýma lidma, takže díky moc. Předtím, než začnu, tak shrnu trošku mou minulost. Jmenuji se Robert Kiyosaki. Zní to jako Kawasaki. Přál bych si, aby to bylo Kawasaki. Dneska bych byl playboyem v Tokiu. Ale jmenuji se Kiyosaki a jsem čtvrtá generace japonských Američanů a vyrůstal jsem na Havaji. A když na mě kdokoliv promluví japonsky, tak já vůbec netuším, co říkají. Byl jsem vychován na Havaji, vzděláván v New Yorku. Miluju New York. Když jsem byl na střední škole, získal jsem doporučení kongresu na 2 akademie, na Vojenskou námořní akademii v Annapolis ve státě Maryland a na obchodní námořní akademii v Kingsportu v New Yorku. A když jsem se díval na brožurky a rozhodoval jsem se, na kterou z nich budu chodit, podíval jsem se na Vojenskou námořní akademii v roce 1965, když jsem tam měl nastoupit. Hádejte, kolik tenkrát vydělával poručík? $200 měsíčně. A pak jsem se podíval, kolik vydělává absolvent obchodní námořní akademie. A hádejte, kolik vydělával v roce 1965. Bylo to $2000 měsíčně. Takže když jsem se díval na tyhle 2 čísla, tak jsem se ptal, která z nich to asi bude. A tak jsem šel na obchodní námořní akademii a dokončil jsem ji v roce 1969. A moje první loď, to, co obchodní námořní akademie dělá, je, že zacvičuje lodní důstojníky. A tak jsem se plavil na lodi Loveboat a byl jsem jako 3. důstojník. A taky jsem se plavil na tankerech kalifornské společnosti Standard Oil. První přístav v roce 1969 byl Valdez na Aljašce. Kolik lidí slyšelo o Valdez na Aljašce? Já jsem nebyl ten člověk, který na tom útesu ztroskotal. Takže když jsem skončil školu v roce 1969, tak jsem vydělával $42 000 ročně, což není na 22letého kluka tak špatný. V roce 1969 to mělo větší hodnotu než dneska. A vedlo se mi dobře. Ale v roce 1969 jsme tady měli vietnamskou válku a ta mě hodně tížila. A důvod, proč mě vietnamská válka tolik tížila, protože jsem nebyl odveden, stejně jako náš prezident. A odveden jsem nebyl proto, že mě zařadili do životně důležitého neobranného odvětví průmyslu, což znamená, že jsem ve válce pomáhal tím, že jsem dodával naftu do válečné zóny. Ale to mi stejně vadilo, a tak jsem v roce 1969 podal výpověď a odešel jsem ze společnosti Standard Oil, kde jsem bral $42 000 ročně a měl jsem 5 měsíců ročně volno a nastoupil jsem k námořní pěchotě Spojených států za $200 měsíčně jako poručík. A tak v roce 1969 jsem se ohlásil na Floridě ve městě Pensacola a absolvoval jsem tam námořní pilotní školu a za 2 roky jsem byl ve Vietnamu. A bránil jsem naší zemi a našeho prezidenta. Jediná věc, která mi na tom vadila, že trvalo 6 let, než jsem se do armády dostal. Vzalo to 6 let mýho života, to byla dlouhá doba. Za tu dobu jsem mohl být prezidentem. Nebo guvernérem.
A teďka chci mluvit o knížce Bohatý táta, chudý táta. To je pravdivý příběh. Lidi se mě pořád ptají, je to opravdu pravdivý příběh? Já říkám, jo, je to. Jeden je o mém pravém otci, který získal doktorát na univerzitě, úžasně chytrý člověk, univerzitu absolvoval za necelé 2 roky. Potom šel na Stanfordskou univerzitu, na Chicagskou univerzitu a na Severozápadní univerzitu. Byl to akademický génius. A ten druhý táta byl otcem mého nejlepšího kamaráda. Nedodělal ani střední školu. A teď hádejte, který z nich byl ten bohatý táta. Ten, co nedodělal střední školu. To víte, aspoň mu ta škola nepopletla hlavu. Ale oba mi doporučovali, abych na vysokou školu šel. Takže Bohatý táta, chudý táta je příběh o 2 otcích, z nichž každý doporučoval něco jiného. Například můj chudý táta, ten s tím doktorátem, mi vždycky říkal, choď do školy, dobře se uč, aby si našel dobrou, jistou, co? Práci. A tohle bylo dobrý, když jste se narodili v roce 1950 nebo 1930. Ale dneska žádný jistý, bezpečný místa neexistují. A stejně ani nejsou dobře placený. A můj bohatý táta mi říkal, neposlouchej toho staříka, poslouchej, co ti já říkám. A můj bohatý táta říkal, nepracuj pro nikoho jiného, buduj biznisy. A co mi tím říkal? Díky. Takže od té doby, co jsem byl malý kluk, tak buduju biznisy. Včera jsem mluvil k vycházejícím hvězdám, k těm direktům. A povídal jsem jim o jednom z podniků, o kterém jste možná slyšeli. Byl jsem jeden z prvních, který vyráběl nylon a suché zipy na světě. Vybudovali jsme ten podnik rychle, dostali jsme se rychle na vrchol, byli jsme opravdu úspěšní a pak jsme rychle spadli dolů. Ale dnes s váma nebudu mluvit ani tolik o svém bohatém tátovi, jako o mém chudém tátovi. Protože když jsem vydělal dost peněz a bylo mi 47 let, říkal jsem si, co podniknu se zbytkem svého života, to bylo v roce 1994, tak jsem se rozhodl dělat to, co jsem dělal, budovat biznisy. A taky jsem si uvědomil, že se potřebuji stát učitelem, jako můj chudý táta. Ve skutečnosti jsem spíš jako on, než jako můj bohatý táta. Takže v poslední době učím. Můj chudý táta byl skvělý učitel, úžasný, skvělý lídr. Já budu učit to, co mě naučil můj bohatý táta. Proto jsem napsal tuto knihu a proto jsem tady, takže díky. Takže dnes budu mluvit o 3 různých typech inteligence. Můj chudý táta, ten s tím doktorátem, vždycky zdůrazňoval, akademickou inteligenci. Pokud to nehláskuju správně, tak je to proto, že jsem nebyl příliš dobrý na akademickou inteligenci. A akademická inteligence skládá z čeho? Psaní, čtení a co? Počítání. A je to velmi důležité, proto chodíte do školy. A proto by mi mnoho lidí, hlavně někteří z tátových přátel, řeklo, já jsem doktor. A ty jsi jediný člověk z vaší rodiny, který má jenom bakaláře. Ostatní mají magistra nebo doktorát. A častokrát mě kritizují a říkají, já mám doktorát. A ptají se mě, a co máš ty? A já říkám, peníze. Co máte vy? Každopádně to je to, co mi oba moji tátové doporučovali, ten bohatý i ten chudý. A říkali, choď do školy, udělej si titul. Ale rozdíl byl v tom, že můj bohatý táta mi říkal, buduj firmy. Ale když jsem chtěl budovat firmy, potřeboval jsem jiný typ inteligence. Potřeboval jsem inteligenci... Pořád neumím hláskovat. 2krát mě vyhodili ze střední školy, protože jsem neuměl hláskovat. A říkal jsem svému učiteli, že jenom lidi, kteří mají vyloženě nedostatek tvůrčí mysli, neumějí jedno slovo napsat 4 různými způsoby. Stejně mě vyhodili.
Tak a zpátky k finanční inteligenci. Jak už jsem řekl, budeme mluvit o 3 typech inteligence. Jedna z nich je akademická, druhá finanční. K akademické inteligenci je nutné umět číst slova. Finanční inteligence znamená, že musíte umět číst čísla. A to škola neučí. Ten předmět, jak se mu říká, co to je za slovo? Finanční co? Gramotnost. To je schopnost číst finanční výkazy a čísla. Když jsem byl malý, tak mi můj bohatý táta říkal, člověk, který umí číst čísla, má větší moc, než ten, kdo je číst neumí. Jinými slovy, člověk, který je finančně gramotný, má větší moc nad tím, kdo má spíš akademické sklony. Proto tady zdůrazňuji finanční gramotnost. O tom je chudý táta a bohatý táta. A to mě můj bohatý táta učil už v raném věku. Naučil mě, že finanční gramotnost je založená na jednom velice důležitém slovu. Na jakém slovu? Cash flow. To je moje nejoblíbenější slovo na celém světě. A můj bohatý táta mi říkal, když mluvíš se svým bankéřem, realitním makléřem nebo svým účetním, budou mluvit o domech jako o aktivech. A dodával, a to je špatně, proto nejsou bohatí. A tak mě můj bohatý táta vysvětlil, že rozdíl mezi aktivy a pasivy závisí na něčem, čemu se říká cash flow. Cash flow vytváří aktiva nebo pasiva. Když vám peníze proudí do vašich příjmů, do vaší kapsy, tak jsou to aktiva. Řeknu to ještě jednou. Když peníze proudí do vaší kapsy, jsou to aktiva. Bylo mi 9 let a nebylo to tak složité, pochopil jsem to. Řekl jsem, to je dobrý. Ti z vás, kdo chtějí prožít něco napínavého, jděte a přečtěte si ve slovníku nebo v nějaké knize o financích, jak definují aktiva. A to vás opravdu poplete. Takže takhle vypadá typické cashflow aktiv. A takhle vypadá typické cashflow pasiv. A teď hrozně jednoduše. Aktiva vám přinášejí peníze do vaší kapsy a pasiva udělají co? Vytáhnou peníze z vaší kapsy. Takže něčí dům. Může dům být aktivum? Ano, pokud vám dělá co? Pokud vám přináší peníze do vaší kapsy. A může být pasivum? Ano. Proč? Když vám bere peníze z vaší kapsy. A o tom jsem mluvil ve své knize Bohatý táta a chudý táta, protože můj chudý táta pořád říkal, náš dům je naše největší investice. A můj bohatý táta říkal, pokud váš dům je vaší největší investicí, tak máte velký problém. A bývá to největší aktivum, ale můj bohatý táta říká, pokud vám to tahá peníze z vaší kapsy, tak to není aktivum, ale pasivum. A to je všechno, co potřebujete vědět k tomu, abyste měli finanční gramotnost. Pochopit směr, kterým jde cashflow. Je to jasný? A teď se vrátíme k finanční gramotnosti založené na finanční inteligenci. Takže když se podíváte na výsledovku a na rozvahu, a teď vám chci rychle ukázat, co má většina lidí, kteří chodí do školy, aby si našli dobrou jistou, co? Práci. Co znamená práce, job? Těsně nad chudobou. A důvod, proč jsou těsně nad chudobou a proč se většina lidí v životě nedostane moc daleko, je proto, jak hospodaří s penězi. A já vám teďka ukážu vzorec cashflow. Tohle je cashflow vzorec chudého člověka. Jinými slovy, peníze přichází a peníze odchází. Chudej. Pokud nezmění ten vzorec, tak vždycky bude chudej. A tohle to je vzorec cashflow člověka střední vrstvy. Člověk střední vrstvy má dobré vzdělání a má krásný, bezpečný co? Zaměstnání. A banka jim dá co? Hypotéku. A hypotéka? To je francouzský slovo mortir, dohoda až do smrti. To není příliš inteligentní.
Takže já když se dívám na rozvahu a výsledovku člověka a vidím, jak jde cash flow, tak pozoruju, že pokud člověk bude dělat tohleto celý život, tak z něho bude chudý člověk. A co mě naučil můj bohatý táta, že bohatý lidi budují biznesy, aktiva a cash flow jim jde nahoru. Takže tohle je vzorec cash flow bohatého člověka. Takže pokud chcete být finančně inteligentní, tak musíte vzít kontrolu nad svým cash flow. A problém je, že většina lidí ve škole se nenaučí vůbec nic o finanční inteligenci. Nebo možná na této straně. O finanční inteligenci. Většina lidí padá do tohohle vzorce. A nakonec skončí tak, že nebudují svůj vlastní biznis, ale budují biznisy všech ostatních lidí. A takže budují biznis svého šéfa. Pracují pro něj hodně tvrdě. A tady díky nim bohatne i vláda, protože jaký jsou hlavní výdaje průměrného člověka? Daně. Vláda bohatne. A tady tvrdě pracují pro svého bankéře, toho, kdo jim půjčil peníze. Takže důvod, proč se nemůže průměrný člověk ze střední vrstvy dostat dál, je zaprvé to, že považují svůj dům za aktivum. A ono je pasivum. A jejich auto je aktivum nebo pasivum? Je pasivum pro většinu lidí. Mají dluhy na kreditní kartě, za dovolenou, mají své obleky, kravaty, boty od Gucciho, jsou na kreditkách zadluženy až po uši. A to, na co tady koukáte, když si toho všimnete, tenhle ten vzor, to je vzor skvělý střední vrstvy. A co můj bohatý táta říkal o finanční inteligenci, to bylo hrozně jednoduchý. Jseš chytřejší než tvoje peníze, nebo jsou tvoje peníze chytřejší než ty? Pokud bys byl finančně inteligentní, tak bys se byl schopný řídit svoje cash flow. Pokud nejsi příliš inteligentní, tvůj šéf, vláda a bankéř bude řídit tvoje cash flow. A to není příliš inteligentní. Proto zjišťujeme, že spousta lidí, kteří udělali školu, mají doktoráty a tak dál, mají vysoké akademické vzdělání, ale velmi nízké co? Finanční vzdělání. Takže oni nemají kontrolu nad svým cash flow. Pokud chcete být úspěšní, tak musíte umět změnit svěr cash flow. Protože to, co ten vzorec tady ukazuje, když se na to podíváte, tak se propadáte do pasiv a pak to chodí do výdajů. Vypadá to jako jeden z těch běžících pásů v posilovně. A pak ten život vypadá takhle. Jdou do školy, dostanou dobrý vzdělání, dostanou doktorát, najdou si dobrou práci a daří se jim dobře. Je jim 22, 23 let a pak potkají chlapce, dívku svých co? Snů. A rozhodnou se co? Oženit nebo vdát. A ten chlapec nebo dívka jejich snů dělají přesně to samé a mají 2 příjmy a řeknou si, 2 příjmy to bude stejně dobrý jako co? Jako jeden, rozhodnou se, že se vezmou a pak šlapou dál. A první věc, kterou musí koupit, co jim banka poradí, máte příliš mnoho příjmů a platíte příliš moc velký daně, tak si koupíte co? Dům, protože vláda vám dá daňovou úlevu. Pokaždý, když vám vláda dává něco zadarmo, tak si dávejte velký pozor. Já jim nevěřím tak moc. Takže tady je ten mladý pár a teďka šlapou, splácejí hypotéku, tvrdě pracujou a říkají si, já jsem teďka tvrdě pracující jednotlivec. Ale najednou mají nedostatek hotovosti, takže musí pracovat víc, aby jejich šéf byl bohatší, víc platí na daních a banka bohatne. A samozřejmě si potom ke svý životní úrovni musí koupit ještě bavoráka. A pak makají, dělají tvrdě a říkají si, teďka nám to jde, teďka fakt dřeme. A najednou ona přichází a říká, představ si, budeme mít co? Miminko, to je tak skvělý. A narodí se miminko a on maká, dře, dělá, co může, už je utahaný. A tomu se říká jak? Krysí závody. Musí to fungovat, dře jako mezek, dostane přidáno, ale vláda si bere víc a on se ještě víc zadluží, proto si musí koupit ještě větší dům, když mu vláda říká, zadlužte se, budete si moct jít hypotéku a odečí si to zdaní. A tak jo, ale musí ještě víc pracovat. A vy jim zavoláte a řeknete jim, že byste jim chtěli ukázat plán? Jak to myslíš, že mi chceš ukázat plán? Já nemám na plány čas, já musím tvrdě pracovat. Já fakt nemám čas, já musím dřít. Nemám pravdu? Protože chodili do školy? Možná jsou akademicky inteligentní, ale nejsou co? Finančně inteligentní. Ale já jsem se zadechal, jenom když jsem to předváděl.
Musím zpátky do posilovny. Co se stane, když lidi nejsou příliš finančně inteligentní, je, že když za nima přijdete a oni makaj, a vy se jich zeptáte, jak se tě vede, a oni řeknou, dobře, za 3 roky dostanu přidáno. A pak si koupím větší dům. Kolik z nás takovým člověkem mluvilo? A co vám oni řeknou? Já se cítím... Jaký je to slovo? Fajn. A co vám opravdu říkají? Že se cítí... Fajn znamená, že se cítí finančně nejistí, neurotičtí a rozrušení. Kolika lidem ve vašem životě už bylo fajn? A k tomu to dochází, když člověk není příliš finančně inteligentní. Takže... Dochází mi dech. A proto je důležité mít finanční inteligenci. Na jaře roku 1999 vydávám další knihu. A ta kniha se jmenuje Cashflow Kvadrant. Jak se to jmenuje? Cashflow co? Kvadrant. A já vám teď ukážu Cashflow Kvadrant. Nedávno jsem to ukazoval direktům. Tohle je Cashflow Kvadrant. A já si myslím, že má obrovský význam pro váš život a pro vaši práci. Tohle mi ukázal můj bohatý táta. Cashflow Kvadrant, E znamená employee. Co to je I? Employee, zaměstnanec. S znamená osoba samostatně výdělečně činná. B je majitel biznisu. B je majitel biznisu, díky. A I je investor. Ten důvod, proč se tomu říká cashflow kvadrant, protože ukazuje, odkud proudí vaše peníze, vaše cashflow. Pojďme říct, že pracujete na poště, máte zaměstnanecký poměr, tak jste zaměstnanec. A problém u zaměstnance je, že platí největší daně. To je ten hlavní problém s dobrým místním zaměstnáním. A ještě se můžeme bavit o propouštění. A pojďme se teďka podívat na živnostníka. Hodně z těch živnostníků říkají, že mají svůj vlastní biznis, ale není to tak úplně pravda. Protože je rozdíl mezi živnostníkem a vlastníkem biznisu. Ten rozdíl je následující. Živnostník nemůže nechat svoji práci. Jinými slovy, kdyby odešli, jejich příjem by šel nahoru nebo dolů? Dolů. V mnoha případech elektrikář, instalatér, zubař, majitel nějakého malého biznisu, obchodníci a další, to jsou živnostníci. A na druhou stranu majitel biznisu, ta skvělá věc, kterou mi vysvětloval můj bohatý táta, že je rozdíl mezi živnostníkama a majitelama biznisu, že majitel může odejít na rok nebo víc a když se vrátí, tak mu ten biznis poběží líp a jeho příjem bude vyšší a může klidně odejít na další rok, pokud bude chtít. A to je právě ten rozdíl mezi živnostníkem a majitelem biznisu. To jsou ty rozdíly. Takže to, co mě učil můj bohatý táta, že se musíte naučit pracovat s lidma. A když někoho posloucháte, tak posloucháte jeho slova. Já poznám zaměstnance podle jeho slov. Když za mnou někdo přijde a říká, já hledám nějakou krásnou, dobrou, co? Práci s nějakýma výhodama, tak vím, že mám někoho, kdo má hodnoty a mentalitu zaměstnance. Pokud někdo říká, já ti naúčtuju $100 na hodinu, nebo já nejsem schopný najít dobrý zaměstnance, nebo já pracuji za 6% provizi, tak to bude ve většině případů živnostník.
Problém, který jsem zjistil na školství, na akademickém vzdělání, je v tom, na co lidi předurčuje. Můj chudý táta mi radil, aby jsem chodil do školy a pak si našel hezký, teplý, co? Zaměstnání. To je rada mýho chudýho táty. A můj bohatý táta mi řekl, tím se nezatěžuj, abych na tuhle stranu. Buduj firmy a biznisy. Můj bohatý táta mi říkal, jestli chceš mít jistotu, založ si vlastní firmu. To je ta nejlepší věc, jakou můžete udělat. Proto jsem se naučil budovat biznisy. Jenom zajímavost pro vás, kdo má zájem. Průměrný bohatý člověk na světě, 30% jejich příjmů pochází odsud a 70% odsud. A průměrný chudý člověk střední vrstvy má svůj příjem odsud. A to je ten velký rozdíl. A proto jsem napsal knihu Bohatý táta, chudý táta. Abyste byli bohatí, musíte budovat biznesy a musí pro vás pracovat lidi. A můj bohatý táta mě naučil, že jako majitel biznesu vytváříš excelentní systémy a hledáš excelentní lidi. A to studuju. Systémy a lidi. Jsou 3 hlavní typy systémů na světě. Jedním z nich jsou společnosti s velkým S. IBM je velká společnost a většina bohatých lidí vlastní veliké společnosti. Další typ systému je franšíza. Nejznámější franšíza je jaká? McDonald. Největší majitel pozemku na světě. Ve 30., 40., 50. a 60. letech byla franšíza braná jako nelegální. A v 60. letech přišla nová věc. Většina z nás, co jsme tady, to zná, je to síťový marketing. Je to biznis, protože je to systém s čím? S lidmi. A to z toho dělá systém. Každý člověk může začít dělat ten biznis a bude pro něj pracovat systém a lidi. Já sám vlastním ropnou společnost, důlní společnost, mám realitní kancelář, vzdělávací společnosti a ve většině případů jsou to velké společnosti. S akciemi z jedné z nich začal obchodovat na kanadské burze ve Vancouveru. A pak mám taky franšízy. A když jsem se podíval na tohle a sešel jsem se s lidma z Jaegerovy organizace, začal jsem uvažovat o síťovém marketingu. Přemýšlel jsem o tom, že si sám vybuduju jednu organizaci. A pak jsem si prošel pár různých organizací a vrátil jsem se sem do týdle. Mám proto jeden důvod. Podle mýho názoru to, co dělají Jaegerovi, vybudovali ten nejlepší systém na světě a vychovávají ty nejlepší lidi. A já jsem si na to udělal průzkum trhu. A důvod, proč se mi líbí to, co dělají Jaegerovi, protože když jsem se setkal s Dextrem, já jsem se s ním poprvé setkal minulý týden v St. Louis, on mi přesně připomínal mého bohatého tátu. Ten člověk prostě nepřemýšlí jako normální lidi. Má jiný pohled na věc. Ten důvod, proč si Jaegerových tolik vážím, je proto, že nejsou tolik podobní mému chudému tátovi, protože oni staví finanční vzdělání na první místo. A proto jsem se rozhodl, mými diamantovými upliny jsou Bill a Amy Galvin z Dallasu, Texasu, a já jsem se přidal do jejich biznisu, radši než abych začínal vlastní. Proč tady o tom mluvím? Kolik lidí zažívalo těžké chvíle, když mluvili s těma lidma tady odsaď o tomhle? To je skoro nemožný, protože oni nechápou. Oni nechápou. Tyhle lidi hledají jistotu zaměstnání. A tyhle lidi taky. A já jako majitel biznisu hodněkrát, když buduju svůj vlastní biznis, tak možná nedostanu zaplaceno od 1 roku do 7 let. Musím budovat biznis. Když jsem se seznámil s mojí ženou, tak jsem akorát budoval biznis a neměl jsem žádný peníze. Ona si mě nevzala pro peníze, protože jsem žádný peníze neměl. A pracovali jsme tvrdě na tom, abychom budovali biznisy. A na této straně je další akronym, který používám pro lidi, kteří hledají něco jiného. Jeden z mých problémů s akademickým vzděláním, to doufám pro vás nic neznamená, nemá to žádný skrytý význam. Ani jsem se ničeho nenačuchal.
Jeden z mých problémů, který mám s dnešním školním systémem, že pořád učí lidi, aby hledali dobrý, jistý, co? Zaměstnání. A dělá to z nich sraby. A srab to znamená... Kde je moje výplata? Kde je moje výplata, pane? A důvod, proč pro vás hrozně rád mluvím, protože vy nejste žádný sraby. Zatleskejte si. Jedna z věcí, o kterých s váma chci mluvit, a musím říct, že hodněkrát, když mluvím pro nějaké firmy, hodně firm mě vlastně nepozývá, abych mluvil pro jejich zaměstnance. Z nějakého důvodu mě nemají rádi, já nevím proč. Je to proto, že hlavně učím podnikání a investování. A hodně lidí chce najít svoji cestu k finanční svobodě tímhle způsobem. Ale problém s tím je, že když hledají jistý bezpečný zaměstnání, tak taky hledají jistou bezpečnou investici. A takový nejsou. To je důvod, proč skončí bez peněz. Určitě jste slyšeli o skvělých důchodových programech a podílových fondech, ale investování je hra vítězů a poražených. A uvidíte v příštích pár letech, že spousta těch lidí bude mít prázdný kapsy. Minulý týden už je obrali? Ten důvod, proč podporují to, co dělají Jägerovi, je proto, že každého z vás učí, že pokaždý, když ukazujete plán, tak dáváte těm z téhle strany... promiňte. Co to bylo? Ještě jednou? Kde je moje výplata, pane? Dáváte těm lidem z téhle strany příležitost, aby měli biznis. Já ti ukážu cestu, kterou následují ultrabohatí lidé. Bill Gates, Warren Buffett. Kdo? Trump? Oni budují biznesy. To dělají bohatí lidé. A tohle je cesta ultrabohatých. Oni budují biznesy a protože mají tolik peněz, tak je musí někde investovat. Když jsem trávil čas a mluvil jsem se Jägerem v St. Louis, to je přesně to, co on dělal. On buduje biznesy a investuje. A já znám spoustu lidí, kteří přicházejí a chtějí investovat, ale nemají moc peněz, proto musí hrát při zdi. Dává to smysl? To, co vy děláte, podle mýho názoru, je velice chytrý způsob, jak to dá dělat. To dělal Bill Gates. Buduje biznesy a má tolik peněz, že musí investovat. A to je cesta ultrabohatých. Pokaždé, když ukazujete plán někomu z těchto lidí, tak jim dáváte příležitost, aby byli ultrabohatí, takže si za to můžete zatleskat. Jedna z těžkých věcí, probereme to rychle. Myslím si, že tady je ta nejtěžší pozice ze všech. Důvod je ten, že vás vláda obírá a problém, který tady je, že pokud jste opravdu chytrý, tak být úspěšný v tomto kvadrantu znamená, že budete mít hodně práce a budete pracovat víc. A protože nejste moc dobrý v tom, abyste řídili svoje cashflow, tak zase budete dřít a budete makat a makat. A vaše cashflow vám bude utíkat. A podle mýho názoru je tohle nejtěžší kvadrant. To jsou takový ty drsňáci. Oni si říkají, že jsou Rambo. Oni to udělají jak? Sami. V hlavě se jim přehrává písnička. Nikdo to nedělá líp. Tohle jsou perfekcionisti. K tomu se ještě vrátím. A tak se ty lidi ptají, jak to, že jsem skončil tady. A já v roce 1994, když už jsem měl vyděláno, jsem se rozhodl, že je potřeba dát to, co mi bylo dáno. A proto jsem napsal tuto knihu.
A vytvořil jsem tuto hru. Ukážu vám ji tady, jmenuje se, moje nejoblíbenější slovo, Cashflow. To je ta hra. A na tom jsem trávil čas, abych vytvořil jednu z těch věcí. Pro každého z vás, kdo to vidí, a to dám i sem na obrazovku, tomuhle se říká krysí závod. Proto je tady krysa uprostřed. To je autoportrét. A co se stane, když půjdete do školy a budete mít vysoké akademické vzdělání, ale nízké finanční vzdělání, tak nastoupíte do tohohle krysího závodu a budete neustále běhat, abyste dostávali výplatu a budete chodit dokola. Ale Dexter Yeager a jeho diamanti jsou tady na rychlodráze. A vy se snažíte dostat z čeho? Z krysího závodu. A to je to, co vy přesně děláte. Ukazujete lidem, jak se mají dostat z krysího závodu. Oni mají zaměstnání a chodí pořád dokola. A jeden z těch lidí za mnou přišel a říká, kolik stojí ta hra? Já říkám $200 a on, to je moc drahý, to si nemůžu dovolit. A říkám, jen tak mimochodem, kolik máš doma televizí? A on říká, mám 3. A já říkám, máš nějakou obří obrazovku? A on říkal, jo. A říkám, kolik tě stála? 3000? Ale mám na to malý měsíční splátky. A cítím se dobře. A co vám chci říct? Tohle není ta pravá hrací deska. Tohle vypadá jako Monopoly. A důvod, proč to stojí $200, protože jich dělám jenom pár tisíc kusů ročně, neučím s tím tolik lidí. Ale tohle je ta pravá hrací deska. To je opravdová výsledovka a rozvaha. Kvůli tomuhle to za ty peníze stojí. Protože pokud by vás to nic neučilo, tak to nemá absolutně žádnou hodnotu. Je to skutečně vzdělávací balíček. A dívejte se na tohle. Takže tohle to je ta opravdová hra. A důvod, proč vám to chci ukázat, je to zapnutý? Vidíte něco? Já ne. A důvod, proč vám to chci ukázat, je protože můj bohatý táta mě učil, jak dosáhnout finančního vzdělání a na co se dívat, abych měl finanční inteligenci. A jedna z nejtěžších věcí, co si myslím, že vy musíte udělat, dostat se z levé strany na pravou. Protože většina těch lidí si vytvořila závislost na čem? Na výplatě. A co mě můj táta naučil, a já jsem o tom psal v mojí knize a vím, že to spoustu lidí naštvalo, že když mě můj bohatý táta platil asi 10 centů na hodinu, tak co pak udělal? Vzal mi to. Přestal mě platit. A měl jsem tolik lidí, kteří za mnou chodili a říkali, to bylo fakt krutý. A já jsem jim říkal, vy něco nechápete. Můj bohatý táta mě potřeboval naučit tohle. On říkal, pokud chcete být bohatý, musíte se zbavit výplaty. Závislost na výplatě, to je to, co drží lidi v chudobě. Zatleskejte si. Jeden z důvodů, proč mě můj bohatý táta tlačil, aby chodil do školy, i když byl proti akademické inteligenci, protože neučila někoho finanční inteligenci a to drželo lidi, aby byli finanční slaboši, bylo to, že když chodíte do školy, tak vás naučí hodnotám pracující třídy. Řeknu to ještě jednou. Škola vás naučí hodnotám pracující třídy. A čemu říkáme hodnoty pracující? Můžeme to tam pustit? Je to vidět nebo ne? Dobrý. Když se podívám na finanční výkaz, tak vám řeknu, jestli člověk bude bohatý, chudý nebo střední třída. Jenom se podívám na ty čísla. Čtu čísla velice dobře. Slova mi tak nejdou a čísla mi jdou. Hodnoty pracujících, to je to, co můj chudý táta považoval za velmi důležité v životě. On přemýšlel tak, že velká výplata je důležitá. A dál si myslel, můj chudej táta, že velký dům je důležitý. Takže když si přečtu něčí finanční výkaz, tak mi ve skutečnosti ukazují, jak přemýšlí. Dává vám to smysl? Dokážu vám říct, kdo jsou. Přečtu si je. Důvod, proč můj bohatý táta a Dexter jsou si tak podobní, protože Dexter říká podobné věci jako můj bohatý táta. Buduj biznis. Pečuj o svůj biznis. Buduj ho tady.
Protože to je to, na co se bohatí soustředí. Oni se nesoustředí na vysokou výplatu. Můj bohatý táta mi říkal, že to je lineární myšlení. A člověk s lineárním myšlením přemýšlí takhle. Letos budu pracovat tvrdě a příští rok dostanu 10% navýšení. Takže budu mít 10% navýšení, z toho si vláda veme 6% a inflace 4%. To není moc inteligentní. A oni na to čekají celý rok. A pak se diví, že se jim nedaří líp. A pak si koupí větší dům na splátky a jsou v dluhách až po uši. A co mě učil můj bohatý táta, že bohatí lidé se soustředí na trvalý příjmy, já jim říkám pasivní příjmy. A co je pro mě důležitý, není výplata, ale kapitálové zisky. Dividendy, příjmy z pronájmu, příjmy z biznesu a tak dále. A na to se soustředí bohatí. Jenom abyste to věděli. To jsou příjmy v této oblasti. A pokaždé, když ukazujete plán, tak to je to, co děláte. Pokaždé, když ukazujete plán, tak dáváte někomu odsud dáváte příležitost, aby mohl přemýšlet jako bohatý člověk. Takže pokaždé, když ukazujete plán, tak a už je to správně. Děkuju, omlouvám se. Když se podívám na něčí výsledovku nebo finanční výkaz, tak mně je jedno, jestli je zaměstnanec nebo jestli pracuje sám na sebe, živnostník nebo investor. Důležité je, jestli přemýšlí způsobem bohatých lidí. A pro bohaté je důležité, co je tady a tady. A můj bohatý táta říkal, že pracující si myslí, že vysoká výplata a velká hypotéka jsou důležité. A vy pokaždý, když ukazujete plán, tak dáváte jednotlivcům příležitost, aby přemýšleli jako bohatí lidé. To je to, co děláte. Vy jim říkáte, že budování biznesu a vytváření trvalého příjmu je důležitější než zaměstnání. Tohle překonat je jedna z nejtěžších věcí, protože pokud je někdo závislý na výplatě, ty lidi říkají, kde je moje výplata, pane? Já potřebuju moje jistý bezpečné zaměstnání. Kdo z vás potkal takovýhle lidi? Já potřebuji svoji výplatu, já se jí budu držet jako klíště. A ten problém je v tom, že náš školní systém učí lidi k tomu, aby bojovali o jistotu místo o svobodu. A pokaždé, když někomu ukazujete plán, tak nabízíte někomu možnost, aby vyměnil myšlenku jistoty za myšlenku svobody. A bez ohledu na to, jestli oni řeknou ano nebo ne, pokaždé, když ukazujete plán, tak vy říkáte sami sobě, tohle je to, za co já bojuju, tohle je to, kdo jsem. A bez ohledu na to, jestli to ty lidi pochopí nebo ne, tak mají oni možnost sami rozhodnout, jestli budou lidi, kteří patří sem, nebo sem nahoru a budou čekat na svoji výplatu. Dává to smysl? Takže to zopakuju ještě jednou pro ty z vás, kteří ještě ukazují pořád málo plánů. Ukazujte. Ukazujte a ukazujte a ukazujte. Čím víc budete ukazovat, tak pořád říkáte, tohle je to, kdo jsem já. Tohle jsem já. A teďka bych vám chtěl říct jednu další věc o lidech, se kterými jsem se seznámil v Chicagu, kteří používají hru Cashflow k tomu, aby mohli lépe mluvit s lidma. Mohla bys teďka pustit? Dobrý, díky. Pokaždé, když hrajete s někým hru Cashflow, co ta hra Cashflow udělá, i když někdo říká, že to je možná hra pro děti, já vám říkám, že to není pro děti. Je to velice složitá hra. A je to jediná hra, která má rozvahu a výsledovku. A to ji odděluje od Monopolu. Pokud by to bylo jako Monopoly, tak by to stálo $29,95. A to je ten rozdíl. A to tomu přidává hodnotu. Pokaždý, když hrajete tuhletu hru s nějakým potenciálním prospektem, také touto hrou učíte, když s nima hrajete, rozdíl mezi myšlením člověka pracující třídy a myšlením bohatého člověka. Takže některý lidi, který znám, si koupili tuhletu hru a používají jako pomůcku, která jim pomáhá budovat vztahy a ukazuje lidem různý úhel pohledu, různý způsob myšlení. A důvod, proč jsem tady, abych vás podpořil, i když jsem měl být v Německu, tak důvod, proč jsem tady, je to, že jsem učitel.
A pokaždý, když vy někomu ukážete plán, nebo budete tak hodný, že si s nějakým potenciálním prospektem zahrajete hru, tak učíte lidi, aby přemýšleli stejně jako bohatí lidi, místo jako lidi pracující třídy. Takže ta skvělá věc o hře Cashflow je, že když s nimi hrajete hru, ať už jim ukážete plán předtím nebo potom, tak máte zhruba 3 hodiny, abyste si s nimi mohli popovídat. Když si s nima tuhletu hru zahrajete 2krát, tak oni udělají aha, už vím, o čem mluvěj. Teďka vím, proč je tady ten plán. Vy se snažíte mě dostat z té dráhy chudáků a dostat mě na rychlodráhu, na který je Dexter a jeho diamanti. Tohle je rychlodráha a tady to je dráha chudáků. A pokaždé, když ukazujete plán nebo s někým hrajete hru, tak mě pomáháte zmenšit propast mezi těmi, co něco mají, a mezi těmi, co nemají nic. A za to vám děkuju.